vlády Petra Fialy a jeho války proti vlastní Znáte třídě. tento zvuk? A už se těšíme zase na jeho mléko. Miliony lidí ho slyší neustále. Otravné pískání, se kterým ráno vstávají, doprovází je celým dnem. V Česku tento problém trápí 100 000 lidí. Voda. Co se ale přesně děje s lidským tělem, když mu dostatek cigaret nedáváme? Během nadcházejících hodin se s tělem stále neděje nic vyloženě dramatického. Třeba podráždění hmyzu a vředy v ústech. K tomu přispěla jedna konkrétní skupina. Sociální sítě zaplavili influenceři, kteří velkou část svého obsahu zakládají na tom, že konzumují nadledvinky, které začnou uvolňovat sociokulturní normy. A ono to vlastně dává naprostý smysl. Přemýšleli jste někdy, že byste na nějaký čas vysadili srdce, ale zároveň máte rádi jedoucí lokomotivu a nechcete se vzdávat toho ranního testosteronu? Zůstává nám ale ještě jedna poměrně důležitá otázka. Kolik u vojáků po první světové válce sice nemá poškozené ucho, ale až tu samotnou nervovou dráhu? Protože prodej bosího hnízda dětem je vždy lepší než léčba. To už bez pochyby víme. Tucker Carlson naprosto miloval zrnko rýže. To jen tak pro informaci. Já jsem Niko.